Díky moc. Vážíme si vašeho potlesku opravdu. No a já bych teď přivítal na pódiu první zpěvačku, která spěchá. Karolínka Stredová. Takže Karolínka Stredová, jedna z vítězek soutěže. Budeme si zpívat s Pavlem Novákem. Pojď Karolínko nahoru, oni budou chodit dolů. To bychom tady byli do rána, do večera. Tak pojď. Karolínka si připravila pro vás písničku speciálně vánoční, protože ona zpívala na soutěži jinou. Ale dneska zvolila tu jednu, bych řekl, z těch vánočních nejkrásnějších. Údajně prý ta pohádka letos nebude v televizi. Tři oříšky pro Popelku. V televizi nebude, ale v Přerově na náměstí bude. Karolínka Stredová. Marně se vlastního osudu ptáš, co dnes a zítra schystá. Představ si, že v kapse oříšek máš a ten ti dá moc vyzrát. Na ty, kdo s cílem zlým chtějí tvou dráhu skřížit, šetři si oříšky pro chvíli zlou, kdy sám si náhle přizráš. Život je pohádkou nedopsanou, že stát se smí jen třikrát. Snad ti to může znít dnes jako bláznost tvý. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, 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 kdo je to pozná, pozná, pozná. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Kouzlo tří oříšku křídla ti dává. Vyhrát, vyhrát, vyhrát. Jednou, dvakrát, třikrát. Na, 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 na. Že to je ta na světě nejlepší zpráva. Pro ty, kdo uvěří, stane se zázrak. Možná, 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 kdo jen to pozná, pozná, pozná. Věř mi, že to je ta na světě nejlepší zpráva. Kouzlo tří oříšku křídla ti dává. Vyhrát, vyhrát, vyhrát nad všemi jednou, dvakrát, třikrát. Věř mi, že království padne, když schází v něm láska. Kraň své tři oříšky, třeba tě zázrak potká, potká, potká. Možná taky stokrát. Karolínka Stredová, velký potles pro ní! Velký potles pro talentovanou zpěvačku tady z Přerova. Karolínko, pan primátor dostal anděl pro všechny Přerovany a protože ty jsi takovej anděl, tak pro tebe letos žádná hračka, protože už jsi slečna. Doma si postavíš anděla, dáš si do něho svíčku a budeš myslet na všechny ty lidi, kteří ti tolik fandí a jak ti krásně tleskali. Takže ještě jednou, Karolínka Stredová! Děkuju.
No a já bych teď na pódiu pozval Matadora všech těch soutěží, protože ten s námi zpívá úplně od těch prvních ročníků a je z velké hudební rodiny. A je to Marťa Nels. Velký potlesk pro něj. Když jsme tady stáli loni, tak jsem se Marti ptal, Marťo, vidíš, kolik je tady lidí? Seš nervózní? A co ty jsi mi odpověděl? Ne. Ne. Protože jsi co? Profík, že jo? Jasně. On se nestydí, nebojí a Martě vám dneska bude zpívat zvonky. Velký potlesk pro něj! Marťo, jestli pak víš, kdo tuhle písničku napsal? Ano, můj tatínek. A můj tatínek se tam ze zora teďka díval a ten ti tam nahoře pořádně tleskal se všema těma lidma a posílá ti taky takovýho anděla. Takže ten je tvůj. Marťa Neus! No a pozveme poslední zpěvačku, která přichází, ona je úplně nejmenší, malinká, maličká a zaspívá nám písničku Čížku, Čížečku, maminka jí pomůže, ale ona je také skvělá tanečnice. Nazdar, nazdar, Eliško. Eliško, těšila ses? Já. Jo. Eliška totiž ta se těší na všechno a sledujte ten její pohyb, protože to opravdu stojí za to. Takže Čížku, Čížečku, Eliška Rosypalová. Čížečku, Čížečku, taťku maličky, pověz mi, Čížečku, jak se jou má. Aj tak, tak se jou má, aj tak, tak se jou má. Roste má, aj tak, tak, roste má, aj tak, tak, roste má, aj tak, tak, roste má,
Velký potlesk a teď pozor, já vám ji musím zvednout, ona je tak malinká, že jste ji vzadu neviděli. Eliška Rosypalová, tak to byli všichni malí zpěváci, které jsem vám letos chtěl předvést, protože já mám radost, že se zúčastňují těch našich soutěží, nejenom v tom zpěvu, ale výtvarných soutěží. Mám z toho velkou radost, protože když děti něco dělají, je to pořád lepší, než když se budou potulovat někde v parcích nebo u Bečvy. O, ale u Bečvy je krásně, zase na druhou stranu. No a už tady mám kapelu. Kapela se malinko ořála, no teď nestíhají, že? Takže je potřeba to pořádně rozjet, protože za malý okamžik máme před sebou věc, na kterou já se strašně těším. Pokřtíme slavnostně dcerečko z městského domu tady v Přerově. Já samozřejmě jsem dlouho přemýšlel, koho bych pozval na ten křest, nějakou hrozně důležitou osobu. Mnohdy to byla rodina, letos tady nemůžeme mít Filipa, mnohdy to byli jiní lidé. Letos si myslím, že se o to nejvíc zasloužili ti, co se mnou teď tady stojí na pódiu. Takže ti to se mnou letos pokřtí. A chtěl bych, aby se připravila ještě Eliška, která byla hlavní producentkou celého koncertu a ta by si to zasloužila taky. Ale ještě před tím křestem si musíme dát takovou odpichovku pěkně zvesela. Jak se máš, Hany, Hany? Světče kráčím sám, tu dívku bych na rukou stále chtěl nosit před má, když tak tu jméno říct. Jdeme na to! Jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, jak se stále máš. Jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, jak se stále máš. Že začal jsem se náhle bát, zůstanu schovaný v zátiší stát, budu z dálky se dívat k ní. Jdeme na to! Jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, jak se stále máš. Jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, jak se stále máš. Proč já blázen mám se stále dívky bát? Proč já bláze mám snad jenom v koutku stát? Hany, Hany, proč mě síla závratná svírá? Proč činnost čerstvěně z tváře podstírám? Dlouho to jméno znám, šeptám, když večer kráčím sám. Tu dívku bych na rukou stále chtěl nosit všema, teď strach to jméno říct, ale mě na to! Jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, jak se stále máš. Jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, jak se stále máš. Jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, jak se stále máš. Jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, Hany, Hany, jak se máš, jak se stále máš. Tak, vážení přátelé, takže teď bych chtěl, aby kapela si odložila nástroje a teď přijde okamžik. Koupil jsem 6 otvíráků, otevřeme jedno. Samozřejmě v Přerově je tradicí, že se nekřtí žádným šampusem jako v Praze a jinde ve světě. Protože my jsme hrdí na naše, co? Přerovský pivo! Takže jedině Zubr může pokřít pořádně naše dcerečko. Tak a teď jsou tady všichni muzikanti. Je tady Eliška jako hlavní producentka za pódiem. Já doufám, že mě neslejou. Já to dám tady takhle, tak nějak do prostředí. Pojďte ke mně blíž, abyste se tam všichni vešli, všichni, abyste byli vidět. Tak,
A můžeme? Takže odpočítáme to, jo? 3! A je to! Takže potom, kdybyste náhodou tohle CDčko chtěli mít a nemáte ho ještě doma, tak tady potom v autě vzadu se budou prodávat samozřejmě i s těmi vánočními CDčky. Takže já jenom doufám, že uděláte radost nejenom sobě, ale třeba i někomu ze svého okolí, protože to CDčko nás stálo spoustu úsilí, spoustu práce, ale můžu vám říct, že to stálo za to, a já jsem na ten výsledek hrdej a je to práce těch lidí, kteří stojí tady se mnou teď za pódiu. Ale přestat chlastat, nástroje, žádný pití, jdeme na to, pokračujeme.